Jaký kroci je? S koeficientem váhy to měli by. Tak máte návod, faulovať Šreka před střelbou, ne? Tak radši přes půl než protiútok. A tady si můžu třeba postavit, co by jsem chtěla. A nemusím jako jít nahoru. Jo, tady to mám tady druhý pokoj. Kde by můj brácha? To myslím, že se dá spojit, protože tady můj brácha má ještě. To je diskriminace. Sirena jenom když přijde on. Tady to, tak se jmenuje, a tak se jmenuje můj brácha. Hrajte! Pojď se hrajet! Kroky! Podívejte se na ty nohy! A takhle, a já jsem Neboj se, Honzo. Balkon už mám jako s dveřma.
Já mám i nahoře balkon. A ten koukám nahoře, jenom budu mít koukám. A jeď, Honzo. Přidej. Moje další do rohu. Já to mám takový dvě úplně s tím si chráje, nemohli se moc. Pojď tam, dělej, vytáhni toho. Tati, ty mě znáš, protože já jim obědí ve 14 hodin. Já chci totiž, aby tam byl slyšet i trenér, nejenom ty, jak mluvíš o Minecraftu. Počkej na poločas. Máš ještě 4 minuty. Ale teď je tam holo, ale na
Dole je! Jedenáctka! Obrana! Máš tady tu zakrhu, nemusíš to. A máš i tady to. A to musím. Já to mám můj brat. Počkej, tak zkusím. A znáš, že tě hodí policaj? Obrana! Tak, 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 t